Momentálně je to prase Hurweis, vole. Teď už ne, teď už je to 2L. XXL. Prase Hurweis. Objem 2 litry, vole. Tak. Pan Sklenička už dostává finální podobu. Paparacuj to tady. Co? Papež Raci nebo co? Ratzinger? 2,23 je pryč. 2,20 je, vole, nebo co? Tak a pan Sklenička je na světě. Narodilo se prase zase.